Řemesla nejsou out, tak právě to a mnohem více se dozvíte 21. září v čase od 10 do 16 hodin na náměstí doktora Edvarda Beneše v Liberci. Střední odborné školy vám ukážou, jak vypadá práce malířů, strojařů, truhlářů, farmářů nebo třeba zahradníků. A kromě toho vás čeká i zajímavý doprovodný program. Taková bude tradiční akce Řemesla nejsou out.